Studené nudle jako lék na kocovinu? Zapomeňte na česnečku nebo utopence. Už před 1000 lety věděli básníci ve staré Číně, že po propité noci žaludek nejlíp schladí miska studených nudlí. Základ je omáčka z pasty z praženého sezamu. My si naši verzi vylepšíme o šťavnaté trhané kuřecí na páře a pro více chuti nastrouháme na japonské mandolíně Kireova zeleninu na julienne. V minulosti byly navíc zářivě zelené, techtější kuchaři sbírali v lese čerstvé listy akátu, vymačkali z nich šťávu a obarvili těsto. A tady vidíte, jak vzniká letní, svěží a naprosto návyková pikantní omáčka, nejenom na nudle. A trik na závěr, na rozdíl od korejských studených nudlí se čínské po uvaření nechladí v ledové vodě, ve staré Číně je rozprostřeli dokonce na stůl. Já teda radši na větší plech. Takže pokud v letošním tropickém vedru ještě nemáte klimatizaci, vyrážíte na nějaké festivaly, nebo vás čeká grilovačka s přáteli, dopřejte si aspoň tyhle nudle. Recept vám pošlu na slovo básník.